si tu cestu? Co tady sakra dělá? Dobrý den, paní profesorka. Dobrý den, paní profesorka. Ty vado, ani jeden nepara. A nehodala ta kráva Bokoliová. Hoď na to, Bobe. Teď ti To je čeká fakt, velký svět. na to seru, jedeme. Ale si jo, padáme, jedeme. Co to stojíš jak tvrdý? Jedeme. Co? Páni, to je výživa. A do prdele práce. Nejvíc cestujte v noci, tím ušetříte. A vybírejte si hlavně hostly z kuchyní, tam je žrádlo nejlevnější. Kole je 12 na 3. nástupišti. Bude se přistavit rychlý směr Miláno, Ženeva, Marseille, Barcelona. Pravidelný odjezd 16 hodin 55 minut. Čau. Hele, uvidíš, že je přemluvíš a přijedeš za náma. Kruci, vždyť si to celý zorganizoval, nemůžeš tam chybět. Takhle ztratit rok, že se nestydíš. To je tím, že jsem zorganizoval tu stávku. Jo, Mami, stávku. co je to stávka? Nebuď zvědavá, Ajes. Já už ale nemůžu. Ještě trochu. Pro tvýho bratra. To znamená udělat ze školy diskotéku. Proč si nám nic neřekl? Stačilo by nějaké do... Nech toho, mami. Jaký nech toho, mami? Co pak ti odjakživa nezíkáme, že za náma máš přijít, když něco není v pořádku? Tohle mě vážně míchá. Zítra odjíždíš. Cože? Zapsal jsem tě na angličtinu na Maltu. Co jsi to zapsal? Dneska. Jede tam i Valerie. Valerie? Mladá jako Boniová? Jo, aspoň od ní něco pochytí. Co je mi do té nány? Já chci jet s kamarádama. Rok jsme tu cestu chystali. To jsi měl rozmyslet dřív a ty města si už stejně viděl. No jo, ale s váma. Tohle je moje cesta. Tak na ní pojedeš jindy za svoje peníze. Ty jes. Alessio, jsi v pořádku? Nechceš to radši dojít? Víš, ta tvoje cesta mě mrzí. Já chci být sám. Na tu cestu pojedu a nesnažte se mě hledat. Kriste, pane, to jsou lidi. Jít s tou krávou Valerii na tu Maltu sám. Nový úkol. Dorazit do Barcelony co nejdřív. 1700 km po nádherných okreskách. Při průměrné rychlosti 50 km za hodinu mi to bude trvat 1700 děleno 50. No jo, z matiky jsem měl trojku, to je jako 170 děleno 5, to je 34. No jo, tak to bude 40 hodin se zastávkama u benzínky. Ty brďo, 2 dny.
První zastávka. Byl tady Alessio. Co je to tam? Vytáhni to. Promiňte. Promiňte, chtěl jsem vám poděkovat. Nepočítal jsem s přílivem. Hlavně buď rád, že jsem se probudil včas. Jinak bys byl večer na Sardinii. Východ je tamhle. Padej. No. Do prdele. Jestli chceš, já ti tu gumu spravím. 30 euro. A kde se berou 30 euro? Tak běž do pneuservisu. Je odsud 15 kiláků. Počkej chvilku. Mám jen 5 euro. Dám ti 5 euro. Maminka chlapečka Luičo, ať se prosím okamžitě dostaví do kavárny. Synáček tu na ní čeká. Ty nehraješ? Zatím nemám s čím. Nech to. On bych chtěl schramnout všechno. To je ale. Co tě překvapuje, dělá to furt. Dobrý den. Scháním nějakou práci. Musíš se zeptat šéfa. Potřebuji jen 30 euro. Tonino? Hej, tenhle po tobě něco chce. Ty jsi ještě tady? Hledám práci. Jsi tu špatně. Už jsme kompletní. Teďko jo? Když si sedneš, musíš taky konzumovat. Já nemám ani vendru. Tak vstávej a koukej vypadnout. A fofrem. Třeba jenom na půl dne. Už jsem ti řekl ne. A nebudu to opakovat. Hraju. No jen to tam přihoď, kamaráde, přihoď to, no. A teď se do toho. No, a je to jasný, já to vím. Hrajte to jako porocný. Nějak jsem teď nedával pozor. Ten kluk je jako pijavice. Přines mi smůlu. Jen se nevymlouvej. Ještě jednou. Cože jsem přines? Chceš makat? Jo. No tak teda budeš. Hele, vidíš, co tady všechno je? Jo, vidím. Nesmí to zůstat vůbec nic. Všechno to harampádí sebereš a naložíš do dodávky. Viděl jsi ji venku? Jo. A pak na mě pískneš. Za 50 euro. Zblázni se stolik? A nechceš ji ještě přilepit na čelo? 10. 40. 20. Aspoň 30. 20, tak bereš? No tak 20. Hele, a žádný sobrání venku. Na, nesu ti něco k pití. Děkuju. Není zač. Vem si je, jinak si zničíš ruce. Taky tu pracuješ? Jo, Jak to s tím špinavým prasetem vydržíš? to prase je můj manžel.
Teda fakt, jsem moc rád, že byl tak hodný a dal mi tu práci. Myslíš, že byl hodnej? Kdybys něco potřeboval, tak budu nahoře na verandě. Co teď s tím? Jeď to vyhodit tam nahoru. Je tam kontejner. Hej! Hej! Mě z tebe fakt raní mrtvice. Tohle by byl čert dlužnej! Tady budeš spát. Já to neudělal schválně. Máš vůbec řidičák? Mám za sebou písemný test. Bože, já jsem hovado. Já jsem takový hovado. Ale ty mi to zaplatíš do 5. Z toho se nevyzuješ. Už jsem ti to spočítal. Od tak 150 euro. Karosář bude 300 euro a to je ještě ze známosti. A spousta dalšího ještě vyplyne. A to nemluvím o tom, jak se polekali děti, to se nedá ani vyčíslit, ještě pořád brečej. Brečej, protože jste řval. Předtím tady byli všichni v klidu, hleděli si svýho. Nikdo nedělal problémy. Chodím já k tobě domů dělat problémy? Ne. Ne. Tak teda, 10 dní roboty, ani o den míň. Pokud ovšem budeš hodnej. Jen toho prostě zneužíváte. Já musím odjet. A co ty seš vůbec zasáč? Uprchlík, cikán, kdo seš? Alessio Liberatore, cestovatel. Netahej mě za nos. Ty jsi zdrhnul z domova. Je to tak? Co? Teď mi hezky dej číslo na tátu. Brnknu mu, řeknu si mu vošek a ty pak můžeš jít. Ne? Tak to bude, jak jsem říkal. Nebudeme do toho srabu nikoho zatahovat, ha? Souhlas? Jo. Budeme se řídit rečením, komu se nelení, tomu se zelení. To si vezmu k sobě. Ne. Vrátím ti ho, až si budeme kvit. Hajzl jeden. Hele, abych nepřipočetl lehátko, cestovateli. Děkuju. Neměla jsi dneska makat? Ty jsi horší než můj táta. Je tu ten pitomec z Kánole, maká za mě. Bože, tady je od rána bordel. Vem si to a dones to támhle, svižně. Tak dělej, otroku, jak dlouho ti to bude trvat? On je ještě malej, to musíte chápat. Nejsem malej. Nejsi malej, to víš, že ne, nejsi. Přátelé, a teď se zahřejeme během na místě. A jo no, a nyní ruce nahoru a úklon, pomalu. A na druhou stranu. Dobře, a teď krabujeme. Jedna paže, druhá paže, jedna paže, druhá paže. Tak. Zvyká si tady. Pošli ho obsluhovat. Tohle to je víno pro hosty? Jo, A kde je to dobrý? Přejete si něco k jídlu? ano, díky. Co máte dobrého? Nevím, přinesu vám lístek. Tady jídelní lístky nevedou. Tak se dojdu zeptat. Jsi tady nový, ještě jsem tě to neviděla. Nejsem zaměstnanec, jedu zase dál. No, to je zajímavé. A kam? Obuda. O Buda. Znáte to tam? Ano, znám. Vy jste tam taky kempovala. No, ne tak docela. Byla jsem tam na svatební cestě, v Budapešti. Alessio! Musím jít, volá mě šéf. Ale kdybyste někdy měla čas, můžeme si promluvit. O obudě. Dobře, To by bylo skvělý. Díky. já jsem Rosela. Alessio, volal jsem tě! To jsem já. Nepostradatelný. Tak zatím. Ahoj. Zveme vás v odpoledních hodinách po siestě na rekreační turnaj v plážovém volejbalu. Začínáme v 16 hodin a tomu se nebude chtít hrát, jenom paní. Koukej, vezmeš tohle a ještě taky tohle. Tak běž.
Všechno já. A kdo by mi to tu hlídal? Je to tu kolem samej obejda. Tak vázej. Když si pomyslím, že jsem mohl být z basupy v Barceloně a místo toho jsem tady se 3 bednama s limonádou. Fakt je, že jsem je radši měl nosit po jedný. Neměl bys lepší nosit je po jedný? Ale co jsou to tvoje záda? Vezma, když se budeš takhle snažit, dám ti i podíl z tržby. Jo. Seru tě na podíl. Hlavně, aby mi to tu utíkalo. Hej! Alessio, pohyb, ať to jídlo nevystydne. Jo, už jdu. Pane šéf. Ten dort je naprosto zešílený, Korino. Dej mi pusu. Ta byla. Víš, že mi volal brácha z Bukurešti? Fakt? Přát ti ke svátku? Ne, chtěl půjčit prachy. Tak mu řekni, že nemáme ani flok. To jsem mu řekla. A co on? No co mohl říct? Martino, jest taky trochu pořádný věci, hm? Melounem se přece nenasytíš. Já nemám hlad. Stačí, když tě vidím jíst a přijde mě chuť. Proč? Hele, Alessio, jím nějak divně? Normálně. Týno, pomoz mi sklidit ze stolu. Týno, mluvím s tebou. Nemenuju se Týna, ale Martina. Dobře, Martino, tak mi teda pomoz sklidit ze stolu. Řekni si jemu. Ne, ty zůstaň sedět. Není tvůj otrok. Přestaň mě už otravovat. Jaký otravovat? Celý den se flákáš, tak šup, zvedni se, dělej. Zakazuju ti, abys na mě sahala, krávo. Hele! Jdi do prdele i s touhle kurvou, co jsi přitáhl do baráku. A jestli chceš vědět, jak jíš, tak jíš jako prase. Ta kurva ti už od zítřka vařit nebude. Ale vždyť je přece To znáš. právě známe už 2 roky. Tak to už mi stačilo. A v téhle situaci jí mám říkat o pokoj. Martino, tatínku v miláčku. Martino! Blázinec. Můžu? Promiň, přijdu později. Ne, to je v pořádku. Potřebuješ něco? Jo, nějakou deku. Dole je chladno. Jasně, jasně. Já ti ji dám. Tady je. Děkuji. Martino, víš, že ten pokoj nutně potřebujeme, pochop to. Já na tu krávu sedu, abys věděl, a na tobě taky. Korino, pro mě by to byla hračka. Odvízt tě z tohohle blázince. Ale to se stane hlavu, to přece nemá cenu. Fakt to myslím vážně. Ale jdi. Tak už běž. Běž. Co tu děláš? Dole je zima, tak jsem přišel pro deku. Padej. Korino, hele, měla bys lidem vystavovat účtenky, aspoň občas, ne? Co? Navodila ses? Alessio, nevíš, že se pláž otevírá v 6? Jo, už jdu. Co to do prdele čte?
Slunečník a 2 lehátka. Slunečník a 2 lehátka. Vítejte, pojď sem. To auto si dej sem. Tady zaparkuj. Tady je ono. Paráda. Madam. No, jak se daří? Půjde to. Arturo, jak se vede? Máš to tu jak v Brazílii. Je jako to moře? Ne, ty barabizny. No, chystám se to tu co nejdřív trochu poopravit. Tak se koukej snažit, Tonino. A co mladej? Vždyť je tady, Saverio, tak šupky ven, pan Tonino už čeká. Jo, tak pojď mezi nás. Můžu dělat plačika? Dobrý den, paní. Ahoj, Alessio. Alessio! Běž napřed, přijdu za tebou. No, už tady máš respekt. Jinak z člověka se dřou kůži. Něco pro tebe mám. Pro mě? Ano, když tak rád cestuješ. Chatvin. Děkuji moc krát. Vy jste ten nejmilejší člověk tady v té díře. Není zač, Alessio, není zač. Kdybys cokoliv potřeboval, Rosela. Řekni mi, jestli tohle je správný nebo ne. Co? Že se tu poflakuješ jako pitomec. Místo, aby smakal. A přitom je tu taková spousta práce. Takhle se mnou nesmíte jednat. Mám taky svoje pracovní práva a důstojnost. Ty máš u mě jedině dluh a odmakáš ho. Pak si jdi kam chceš. Jasný? Třeba do prdele. Vy mě tu jen zneužíváte. Lítám jak hadr na holi. Obsluhuji u stolu, tahám přepravky a pak hned zase na pláž. Slunečník lehátka. Okay, a vůbec ta věc s tím dluhem se mi nezdá. Musíme to probrat, jinak zavolám policajty. Ticho. Budeš sticha. Teď vypadáte jako uchyl. Jdi si rád do pořádku a pak obsluž tamhle ten stůl. Zahoď mu to do vody, nebo mu zakroutím krkem. Dej si bacha na to, co děláš. Jinak tu skejsneš do září, jasný? Co pro vás vlastně jsem? Otrok, že jo? Ve starém Římě otroky aspoň občas propouštěli na svobodu. Tady šanci nemám. Tonino tě sprdnul, viď? Ten dokáže lidi pěkně nasírat. Mrzí mě to kvůli tobě, ale tvůj táta je fakt hajzl. To je novinka. Vypadnu odsud. Ještě dneska. Jedu za kámošema, jezdí po Evropě. Už tady nehodlám poslouchat toho vylízanýho ignoranta. Na co si stěžuješ? Ty aspoň spíš v baráku, já musela vypadnout kvůli tamhle tomu Magorovi. Ten hamoun radní nevěděl, kam vrazit syna na prázdniny a tátu nenapadlo nic lepšího, než ho vzít sem. Klidně ho sem pošli, Martinu neubude, když bude spát ve stanu. Asi o ně něco potřebuje. Jo, aby jsme nebyli na řadě první. Na jaký řadě? Chceš, jsou teplý. Díky. No, v pořádku. Dobrý. Jo. Ale pomalu. Hej! Zvedni se. Tak sem pojď. Už jdu! Ale nemávej tolik tím meslem, polož to. No jo, Marco Polo, na cestování potřebuješ prachy. V lidské povaze je nejspíš vlastní instinktivní vůle se přemísťovat. Nutkání k pohybu v tom nejširším slova smyslu. Sám akt cestování přispívá ke vzniku pocitu tělesné i duševní blaženosti, zatímco monotónnost příliš dlouhé stagnace vyvolává pocit nepatřičnosti. Mnohdy to, co etologové označují za agresivitu, je jen podrážděná reakce vyplývající z frustrace ze života vymezeného určitým prostředím. To je ono, Chatvin. Haló, Claudio, tady Alessio. Ty ještě spíš? Byli jste na večírku. Jaká je Paříž? Ale zítra jedete do Bruselu, musíte dodržovat plán cesty. Já za váma přijedu. Žádný prachy od našich, chtěli mě poslat na Maltu. Jo a tohle, pošli pohled z Paříže k nám domů. A tiskacím napiš, vidíte to? Jen ať se hezky užírají. Co to slyším? Máte tam holky? Nemáš snad co dělat? Ne! Haló, Claudio. Spokojený? Kde je Saverio? Co já vím? Hele, jestli se mu něco stane, pověsím tě za koule do průvanu. Saverio!
Kde se kraje? Saverio! Saverio! Ticho, nebo ti to namířím do ksichtu. Co to děláte? Jo, to jsi zase ty, parchante. Já tě zabiju, ale napřed to řeknu tvýmu tátovi. Co je? Neříkej to mýmu tátovi. Jeho máma říkala, že po koupání se má vždycky natřít hydratačním krémem. Jinak se sloupá. Za co mě pán Bůh trestá? Takovejhle poprus nám tady ještě scházel. Já nevím. Pořád myslíš, že bylo správný ho sem vzít? Co ti na to mám říct? Vždyť jeho fotr nám svatosvatě slíbil, že nám pomůže s definitivní licencí. Teda ty s ním jednali jako se psem. Saverio, hej, podívej se na mě, no na mě. Musíš si vynutit respekt, chápeš? Když se na tebe někdo dovoluje, tak šup, hned mu jednu vlepíš, jako první. Nemáte takový hajzly pouštět na pláž. Ale ty si jdeš po svým. Jako bych neměl svých starostí dost. No, co mám dělat? Přece je nemůžu vyhodit, ne? To bych pak musel vyhodit pomalu půlku pláže. To prostě nejde. Tak jo. A pojedeme. Ty víš, kam jedeme? Chceš se napít? Ne, díky. Co se děje? Mohli bychom vystoupit. Dělej. Já jedu sem. Jedeš tam makat? Chci se tam užít prázdniny. S kámošema. Koupili jsme si lístky na Interrail. Chceme objíždět evropský města. Sunout se z místa na místo. A dojet až na ten festiák. Jenže nejdřív musím najít nádraží. No jo, vlastně. Je vůbec v téhle díře nádraží. Ty už spíš? – 25. července 2005. Byl tu Alessio. Bylo. Celkem to ušla, byla sranda. To u mě byla nuda. Bylo tam málo kluků a nic se tam nedělo. Je tu volno? Jo, jasně. Kam vlastně jedete? Nezařekni mu to. A proč? Ne, vážně, kam jedete? Ne, promiň, ona je blbá. Prostě jedeme do Rimini na setkání katolický mládeže. Ty jo? A ty? Kam se harcuješ ty?
Jenom se poflakuju, ale s cílem dorazit na Obudu. Na ten velký festiák, budou tam čekat kámoši. Super. No jo, celý týden koncertů, jsem za muzika, všichni spí pod čerákem. Já se omlouvám, ale musím na záchod. Uvidíš, že jede na červený. Obsazeno. Klídek, můžeš ven. Promiň, omlouvám se, já za to nemůžu, donutili mě, promiň. Odveďte ji. Jízdenku, prosím. Nemám. 120 € pokuty. Nemám. Mít takovýho syna jako ty, tak ho sfackuju. Zavolej domů. Ne, domů ne. Ať pro tebe někdo přijede. Dobrý den, tady Alessio. Mám malinký problém. Jsem na nádraží. Na policejní stanici. A jsme tady. Kdo ví, jak by to dopadlo, kdybyste nepřijela. Určitě by mě zabásli a navíc já si občas pouštím pusu na špacír. Ty jsi tak roztomilý, Alessio. To vy taky, paní. Určitě máš hlad, viď? Půjdeme? No tak vítej. Děkuju. Dáš si něco k pití? Snad ani ne. Máte krásný dům. Moc krásný. Mohu. Prosím, paní. Děkuju, paní. Takže ty jsi utekl z domu. No vlastně jo. Jak dlouho se jim neozval? Celou dobu, co jsem pryč. A nepřipadá ti to blbý? Ne. Naši jsou v tomhle moderní. Jsou z těch, co si pak s dětma promluví. Jenže děti nemluví s nima. Mami? Dovolali jste se do bytu rodiny Liberatorových. Momentálně
oficiálně s vámi nemůžeme hovořit. Zanechte nám prosím vzkaz, my se vám ozveme. Děkujeme. Ahoj mami, tady Alessio. Chci ti říct, že nakonec jsem přece jen odjel. I bez peněz. Vím, že na mě asi máte vztek. Jenže já pochopil, že na vás se musí z ostra. Jsem na nejkrásnější cestě v mém životě. Ohromně se bavíme, ale už musím končit, nebo mi ujede vlak. Jedu do Amsterdamu. Nedělejte si starosti. Ahoj. Jo, ještě něco. Mrzí mě, že jsem propadnul. Řekni to tátovi. Výborně. No, výborně. Co je? Ale nic, paní. Tak mi to řekni. Jen to, že kámoši jsou v Amsterdamu a já v Tormaterně. Líbí se mi, když mi říkáš paní. Můžu se něco zeptat, paní? Mhm. Teda ty jsi vážně čuně. Pojď se. Paní! Paní! Ahoj. Právě jsem ti chtěl volat. Paní, v zahradě je nějaký chlap? Vážně? To bude můj manžel. Jak to můj manžel? Proč jste mě nevzbudila? Ty mi pořád ještě vykáš? Uprav si trochu ty vlasy. Jaký vlasy? Ano, ano, Ahoj. ano, tak to uděláme. Ale ty jsi mi říkal, že ty neješ, abych to tak udělala. A já jsem to tak... ten chlapec pracuje u Lobe Farových. Je to moc dobrý zahradník, ale nemluví italsky. Jo, promiň. No tak řekneme, že jim zaplatíme. Potřebuju peníze. A uvidíme, co bude dál. Ale všichni, je to jasný. Musí vidět snahu, protože žádný záruky jim dát nemůžeme. Ale abych řekl pravdu, moc se mi do toho nechce. Nekoukej tak a dej se do Jasně, kapsy. já vím, že nám nic jiného nezbývá. Víte, No paní, tak jsme domluveni. Ozvi se, až to dojednáš. Hezkou cestu, Alessio. Ahoj. Tak jo, díky. Za 200 € by měl upravit aspoň olympijský stadion. Je to asi tolik, kolik dáváš sekretářce za noční práci. miluji tě, paní. Padej, už se tady navotravoval víc než dost. Házej si, twistat mamině, tady na tebe není nikdo zvědavý. Tak padej. Ne. To se mi jenom zdá. A nikdo si na mě nebude odvírat hubu. Hej, nastav, tak si pole prdel. Hele, kdo mě odveze, ten se může na mý pláži opalovat zadara. Hej! Tu bordel! Ty drž hubu. Ha! Stejně jezdí všichni do Rimini, protože jsou to hovada. A ty můžeš jít taky do hajzlu. Já na svoji pláž nikoho nepustím. Ahoj. A všem vám naplivu do ksichtu, protože v téhle zemi žijou jen samý dementi. A kluci, ale já jsem upad. Kolína, já normálně jsem upad, no to nic. No. Koukej, co teď udělám. Vidíš to zasrané auto? Taky jede do Rimini. Tak mu tu cestu trochu posvětím. Hele, strejdo, odprejský od toho auta. Co, když stejně pojedeš do Rimini a tam se budeš koupat v žumpně, tak o co ti jde? Hele, jen abych si tě náhodou nepodal, to by tě přešla sranda. Nešahej na mě, nešahej na mě. Co si o sobě myslíš, ty kretén? Kde ty ses tady vzal? Alessio. To jsem obraštil já. Já určitě ne. Alessio. Teda, Alessio. Tak jak je? Ale... Pojď, jdeme do postele.
Ty vypadáš. Mohl bys mi pomoct? Zkusím to. Dík. Dobrý. Ne. No tak šlapej. Tady, vydrž. Chci se podívat do zrcadla. Chci si plivnout do ksichtu. Tak pojď. No tak super. No tak si lehce dělej. Dobrý. Karino. Co je? No, Martina má pravdu. Já jsem vážně vůl. Snaž se spát. Co je? Dobrou. Píšou o pobřeží v okolí Říma. Krajská rada je jednotně za likvidaci starých plážových zařízení. Proto byl tak naštvaný na Rimini. Říkají, že mladý to k nám netáhne, protože tu není žádná zábava. No jo, já vím, co si myslíš. Je to bošklivý. Takže to tu nemá bejt. Toninovi nikdy nic nešlo tak, jak to má bejt. Jak jste to dělali doteď? Radnímu nejdřív stačilo strávit pár víkendů se ženou a dětma u moře. Pak byl zvolený do krajské rady a má nový přátele. Ale třeba mají pravdu. Tonino vrazil všechny naše prachy do tohohle zapadákova. A teď s ním nemluví už ani dcera. Dobrý kšeft, co? Co tady sakra děláš? Tonino tě vzal zpátky? Ne, spíš já vzal zpátky jeho. A to znamená? Že se musíme směstnat. Jseš normál? Už spíš? Ty máš prachy na cestu? Pracoval jsem. Nejste tu jen vy. Aha, kde jsi co dalšího zničil? Vůbec nic jsem nezničil. Dělal jsem zahradníka. Zahradníka? A nešlohnul si spíš? Stejně se dál než do Netuna nedostaneš. Uvidí se. Poslyš, co dělal Tonino dřív? Makal jako dělňas ve Fiatu v Turínu. A jak jste se dostali až sem? Ona odtud pocházela máma a když umřela, chtěl se sem Tonino vrátit. Teď to tu strhnou a já si konečně budu moct vrátit do Turína k fotbalu. Za koho hraješ? Za Vankiliu. Jako co? Jako záložník. To mi nic neříká. Moje pozice je mezi středem pole a útokem. Vlastně si tam můžeš dělat, co chceš. Můžeš na hřišti kličkovat, střílet, jít dopředu a tvářit se, že jdeš dozadu. Kreativní fotbal. Víš co? Klidně ti nechám moped až do září. Vyrovnaný. No jasně. Alessio, kam vlastně jedeš? Pošlu pohled, Tonino.
Claudio. Jo, tady Alessio. Musím mluvit hodně rychle, mám už jen málo impulzů. Hele, já už to do Amsterdamu nestihnu. Musím ještě něco udělat. Jo, potom ti to vysvětlím, ale teď poslouchej. Sejdeme se na obudě přesně za 10 dní. Jasný? Tak nezapomeň. Sraz na festiáku, rozumíš? Zapomněl jsi něco? Mám nápad. Ne, pitomostma se nezabývám. To se mohlo zrodit jenom ve tvý hlavě. A proč ne? Za prvý, kde bych ty lidi asi splašil? Za druhý, ty utopisto. Nemám ani vindru. Poslouchej, prachy nebudou problém. Mám furu kamarádů, co nám pomůžou gratis. A pokud jde o lidi, já zorganizoval 1,5 měsíce stávky na naší škole a na to mejdlo přišli lidi z celého Říma. Tonino, dej mi týden a já ti z Tormaterny udělám obudu. Cože? Tak Rimini. Děláš si ze mě srandu. Taky vizu. Ty jo. To by mohlo být dobrý. A udělat to na svátek patrona vesnice. To je v Tomaterně spousta lidí. No právě. Víš, co udělej? Zavolej radnímu, že s ním musíš mluvit. A až tady bude, odstne se uprostřed megaparty. A pak ti to tu nebudou moc zlikvidovat. Protože Tonino tu mladý má a spoustu. No tak dobře. Party! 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 Jo. Dobře, no tak už by si nestakoval nechal, no. Tak. Alessio, koukej. Spidermanův švagr. Kdyby ho tak viděl jeho papínek. Sakra, to je k posrání. Potřebuješ pomoc? Zkus to. On si na mě zvyk. Zalez dozadu, dělej. Tak jo. Co je? Bojíš se, že si něco uděláme? Radši koukej před sebe. Zbláznil jsem. California, solo la libertà, pugni chiusi nelle tasche, sangue, fragola, realtà, siamo noi la California, siamo noi la libertà. Mega party na závěr léta, Serena Beach. To všechno jsou tví kámoši? Aha. A co uděláme, když nepřijdou? Ale oni přijdou. Jak říká táta, jediný, co umím, je dělat party. Má pravdu? Zvládám to. Hele, a co pozvat tvý kámošky? Ne, to radši ne. Proč ne? Já je znám, nemají rádi tuhle zábavu.
To jsou oni? Jo, Ta holka je pěkná. věděla jsem, že se ti bude líbit. A proč? Je to tvůj typ. Jaký je můj typ? Kráva. Ahoj. Ahoj. Hele, jedem pryč. Jak to jedeme pryč? Přijeli jsme sem a oni už tě viděli. Nejdu. Tak jdu já sám. Ne, dojdu tam. Když už mám být za blbce, tak ať jsem za blbce. A když Ahoj. přišel, tak jsem skoro nevěděla, co říct. Ahoj. Ahoj. V sobotu bude v Serenele party. A bude tam celý Řím. A od kdy ty pořádáš večírky? Já ho nepožádám, organizuje to on. Tak jsem vám to řekla, čau. Ahoj. Pořád po mně koukaj? Ne, koukej po mně. Tak co, přijdou? Dělej, jedeme. Ale přijdou. Tak nastartuješ to už nebo ne? Se na ně podívej. Na co čekáš? A hned to bude. Zkus níst i tohle. Co to sakra děláš? Pust mě, ty pitomče! No tak pust mě! Pust mě! Pust mě! No tak pust mě! Hej, snad ses nenaštvala. Ty se starej o sebe! Korino. Nevím, proč pláčeš. Podívej, jak jsi hezká. Giancarlo. Giancarlo. Co je? Nevíš, co to ten Tonino chystá? Je to tu jako v Rimini. Prej to chce renovovat. Renovovat? Zrovna když mu to mají zbourat? Jo, Pěkně to, fešák. Ale třeba se ještě stane zázrak. měl by se s tím starat o svý. Když já jsem poetická duše. Ty jsi fakt jednička, ale neměl jsi být v Maďarsku. Řekněme, že jsem změnil program. Tohle je Karolín. Těší mě. Určitě se ještě uvidíme. Zatím. Hele, to je on, jo, je to on. Ahoj. Ahoj. Promiň, ale ty prej jsi kluk Martiny. Jo, proč? Ne, neříkala jsi náhodou, že je lesba. Vážný král. Dobrý, že jo? Ani bych neřekl, všechno by to tu rozmlátěj. A kde je Martina? Oni. Slez dolů. Klideček. Dej si na mě, Já mám rád sladkosti všechny, ale kdybych měl říct, co jako mám nejradši, tak asi Cornetto. Saverio, zrovna tebe hledá.
Co táta? Říkal, že přijede, ne? Ano. Dneska večer. Jo, on přijede. Fajn. Vidím, že se dobře bavíš. Jo, on přijede. Později. Určitě. Takže mám rád to korneto. A nejlepší je čokoládový a s mandlem. Nevíš, kde skončila Martina? Sedí doma. Když ji potřebujeme, zase tu není. Nyní si každý z vás může vyzkoušet svou zručnost i štěstí. Aby přišla pomoct, to ne. Tady jsem. Na co tak vejráš? Tak teda, přátelé, jde o to rozpůlit meloun jedním seknutím. Tak pojďme do toho a ničeho se nebojíme. V nejhorším se to nepovede. Už se nesou první melouny a máme tu první dobrovolníky. Raz, Tati, musíš, tati! Jo! Výborně, vyhrává ten pár v modré košili. Gratulujeme. Jdu do toho. Tak mi aspoň popřeji. Zlom vás. Tak jo. A raz, 2, 3. Výborně, a zbývá nám poslední meloun. Kdo to zkusí, kdo se přihlásí? Teď já. Raz, 2, 3. A teď všichni do vody. Nepůjdeme taky? Kam? Vykoupat se? Prosím? Arturo! Bezva. Musí si pospíšit, všichni se zrovna teďka koupají. Jak to, že ne? Zítra si vyzvedneš Saveria? A proč? Co to děláš? Řekla jsem někdy, že se mi líbíš? Ani se na mě neusměješ a hned se na mě vrhneš? Napřed dám zahrát serenádu.
už tě nechci poslouchat a koukej vypadnout. Už mám tvých keců až pokr. To je ono, já chci zůstat s tebou, tady. Zůstat s tebou tady. Nech mi ho kluka. No tak, Tonino. Já postřílej je všechny. Tonino, ty přece víš, jak mám strašně Serenou rád, ale taky mám odpovědnost za zájmy společnosti. Jen se nevymlouvej ty na společnost, s vysoka se. Správně to říkáš. Mě šlo podnapat i ochránci životního prostředí. Snad bychom si mohli promluvit v klidu a uvažovat o možném odškodnění. Uvidíš, že spolu najdeme řešení. Jo? Arturo! Co má Tonino? Víš, co já se ti na to? Arturo, já chci svoji práci a že ty ochránce pozdravuju. Já už nemůžu. Tonino, pust toho chlapce, nebo se budou dít věci. Ne, já chci písemnou záruku a ten hned, že se tady ničeho ani nedotknete. Správně, Tonino, záruku chtěj. Severio, nedělej to, nebo nám neuvěřej, chápeš? Zaručíte mu to? Ne, včera na zasedání už rada odhlasovala demolici. Děláš? Tak tě neposlouchej, oni ti chtějí jenom nahnat strach, chtějí ti nahnat strach. Ne, to ne, co si to sakra domluvete? Ta holka je v tom přece nevinně, nechte moji dceru na pokoji. Pane bože. Sedněte si, pane radní. Jste v pořádku? Nestalo se vám nic, pane radní? Jen klid. Tonino, mrzí mě to, ale nemůžu jinak. Já vím, dělej, co musíš. Martino! Tati! Ne, Martino, o nic nejde. Všechno se to vysvětlí, o nic nejde. Tak Jsi jdeme. nějaký zločinec? Jdeme, vydržujte to, jdeme. Jdeme, Saverio. Musíme domů. Já s tebou nechci jít. Tonino, sekej dobrotu. Hej, co to vyvádíte? Je po sezóně, Tonino. Likvidujem to tu. Tati! Proč to děláte? Chceš, aby to zbourali oni? To ne. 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 Jo! Co tady sakra dělám?
Halo, Claudio, tady Alessio. Zrovna odjíždí. Uvidíme se na koncertě, jo? Jak to, že tam nejste? Co pak jsme měli Stockholm v plánu? Dej mi Roberta. Claudio, dej mi Roberta. Že je v hospodě s Ingou? Kde je sakra Inga? Aha, sestra Karen. Vy jste úplně zmagořili. Claudio! Claudio! Hej! Alessio! Já ti říkala, že se dál než do Netuna nedostaneš. Mí kámoši se seznámili se 2 Švédkami. Asi se zamilovali. A co to, Nino? Už se sebral. Prej je bude buzerovat tak dlouho, dokud mu nepřidělej jiný podnik. Ale ty ses chtěla vrátit do Turína. No, já už v Turíně hodně dlouho nebyla. Ani nevím, jestli by mě mužstvo ještě chtělo. Kam až se dá s tímhle prdítkem podle tebe dojet? Na ten festiák přesně 3000 kiláků Stormaterny. To bude zývačka a to se úplně v pohodě zvládne. Byl tady Alessio. 50 průměrně nám to bude trvat, 50 děleno 30, ne, 30 děleno 50, to je 600, to není možný, počkat, možná 50 děleno 30, to je 0,0, sakra, tak jak to je? Guardami ora e dimmi cosa vedi. Non è tutto passato, ma il sogno che interrompi non sarà più uguale. Quasi senza le stelle, forse è più bello navigare. Non c'è niente di perso che non possa continuare. Siamo noi la California, siamo noi la libertà, uni chiusi nelle tasche, sangue freddo e realtà. Siamo noi la California, siamo noi la libertà, siamo noi che lo guardiamo e ci sembra ancora sarà. Hráli v českém znění Jan Dolanský, Pavel Šrom, Pavlína Dypetová, Kamila Špráchalová, Hana Ševčíková,